Své dřívější betonové konstrukce se někdy používal výraz elastický princip. To lze nepochybně uplatnit v přeneseném smyslu slova i na mou životní filozofii. Genius musí být veskrze elastický. Musí se stále obnovovat, aby se mohl naplnit. Vše záleží na tom, cítit se lehce a být pohyblivý. Kdo omezí svůj pohyb, zkostnatí. Narodil jsem se v roce 1887 ve městě Arnstein, dnes Olštín v Polsku, kde jsem prožil prvních 20 let svého života. V rodném městě se mohl ještě během studia architektury uskutečnit svůj první architektonický projekt, sakrální židovskou stavbu, kaple a strážní domek židovského hřbitova. Řešení bylo strohé. Centrální hala má tvar podobný stanu, případně pyramidě. Ve svých oficiálních seznamech děl, které téměř vždy začínají mým velkým úspěchem Einsteinovou věží, jsem tuto realizaci však zamlčel. A přece od této skromné stavby ze studentských let se lze obloukem překlenout až k velkým pozdním synagogám, vybudovaným v Americe. Pozoruhodná je již sama skutečnost, že má architektonická tvorba začíná sakrální stavbou a po dlouhé úspěšné kariéře architekta obchodních domů a kancelářských budov jsem se ke konci života vrátil zpět k sakrální architektuře. Je to symbol uzavírajícího se kruhu. Během jednoho krátkého pobytu ve východopruském Královci jsem se v srpnu 1910 setkal s Luizou. Již po tomto prvním setkání mi bylo jasné, že se Luisa stane mou životní partnerkou. Pro mnohé znalce mého díla představují mé rané vizionářské skici, které vznikly mezi rokem 1914 a 1920, to nejlepší, co jsem vytvořil. Většina těchto skic vznikla během první světové války, které jsem se 3 roky účastnil jako voják, nejprve na ruské a později na francouzské frontě. To znamená, že tyto skici nevznikaly na dobře osvětleném rýsovacím stole ve vytopené kanceláři, nýbrž v krytech a zákopech, většinou za tmy, když jsem měl noční stráž. Jediná realizovaná skica a začátek mé profesní kariéry byla Einsteinova věž. Po Einsteinově věži, která byla více manifestem než účelovou stavbou a patřila spíše do galaktických sfér než k pozemskému životu, pro mě zakotvenost architektury v životě nabývala stále větší důležitosti. Za hlavní dílo dynamicko-funkcionalistického období lze označit obchodní dům Schocken ve Stuttgartu. Zde jsem chtěl dosáhnout takového systému, v němž se stavební masy dostávají do vzájemné dynamické rovnováhy. Následovaly další velké obchodní domy z poloviny 20. let. V jádru obsahují všechno, co uznávám i dnes. Jsou ale nezralé, jako jsem byl tenkrát nezralý i já sám. Proto jsou tak nabubřelé. Čím větší je úspěch v práci, tím skromnějšími a jednoduššími se stávají slova. Jednoduchost znamená, že nejlepší výkon je právě ten, kterého dosáhneme nejjednodušším způsobem. S Mořicem Bachnerem jsem se potkal ve švýcarském zimním lázeňském středisku svaté Mořici v hotelu Chanterella během zimních prázdnin roku 1931-32. Bachnera zaujala má teze, že smyslem každého obchodu je zboží, to znamená jeho co možná nejrychlejší obrat přinášející zisk. Zboží je primární, to znamená, že všechna obchodní a stavební opatření slouží co nejpůsobivější prezentaci zboží. Na této zakázce, jež byl můj poslední realizovaný obchodní dům a poslední stavba v kontinentální Evropě, jsem byl závislý daleko více, než se mohlo zdát. Finančně jsem si nevedl tak skvěle, jako ještě před několika málo lety, kdy jsem řídil jednu z největších a nejúspěšnějších architektonických kanceláří v Německu. Hrozivé předzvěsti hnědého režimu o sobě dávaly vědět. Nový směr vývoje v Německu dával jednoznačně na srozuměnou. Mendelssohn již nepatřil mezi o něch
30 německých architektů, kteří byli začátkem roku 1933 pozváni do soutěže na výstavbu nové budovy Říšské banky v Berlíně. Když se obchodní dům Bachner v Moravské Ostrově dokončoval, nebyl jsem již se svou ženou v Německu. Za noci a potajmu jsme prchli 31. března 1933 ze své vlasti. Bachner již nezažil arizaci svého obchodního domu, otevřeného v říjnu 1933. Zemřel v roce 1935. Za války převzala dům firma Brouk a Babka, ale velký nápis Bachner i písmeno B v kruhu na vrcholu, které jsem navrhl, byly ponechány. Z Amsterdamu jsme jeli do Anglie a následně do Palestíny. Po dobu 5 let jsem pendloval mezi svými dvěma kancelářemi v Londýně a Jeruzalémě. Obě kanceláře se také zpočátku mimořádně dobře zaběhly, pokud šlo o zakázky. V obou zemích jsem se překvapivě rychle uchytil. Když se však Anglie začala připravovat na hitlerovský útok, zrušil jsem v létě roku 1939 londýnský byt i kancelář. V Anglii jsem se necítil nikdy zcela dobře. Po tom, co jsem v Evropě od roku 1914 zažil, jsem vůči ní nanejvýš nedůvěřivý. Její přehnaná civilizace je mi cizí, právě tak jako její společenské rozvrstvení. Nesnáším to, protože navzdory všem podstám se na mne dál pohlíží jako na cizince. Nikdy jsem svou duši nezaprodal stavbám obchodních domů. Ta je stejně blízko Bohu jako velké srdce každého umělce. Zaslíbenou zemi jsem počátkem roku 1941 opustil, abych zkusil své štěstí v zemi neomezených možností. Důvody jsou složité. Narůstající nacionalismus v Palestině, Rommelův postup v Egyptě, zastavení stavebních aktivit v Palestině, stále silnější kritika ze strany jeho telavivských kolegů, architektů a tak dále. To vše dohromady omezovalo mou svobodu. 28. dubna 1941 jsme po 17 000 mil dlouhé cestě dorazili do New Yorku. New York mě tolik neohromoval jako při mé první návštěvě před 17 lety. Abych Ameriku poznal, projezdil jsem autem napříč celý americký kontinent a pro přenocování používal stan. Prostý stan a žádný obytný vůz, protože jako člověk, který se narodil na malom městě mezi jezery a lesy, věřil jsem tomu, že přímý kontakt se zemí znovu oživí tělesnou a duševní sílu. Procestovali jsme 26 federálních států. Když jsme se vrátili do New Yorku, architekt Eli Jacques Kahn mi poskytl pracovnu ve své kanceláři na Park Avenue. Pustil jsem se s nadšením do práce. Publikoval jsem své první dojmy z Ameriky, vymýšlel do budoucna koncepty pro centrum v New Yorku a připravoval výstavu svých děl pro Muzeum moderního umění, která byla zahájena 2. prosince 1941. 5 dní po zahájení výstavy na sebe upoutal veškerou pozornost Pearl Harbor. Se vstupem Ameriky do války klesaly vyhlídky zahraničních architektů na zakázky směrem k nule. Byl jsem nucen živit sebe a svou ženu přednáškami na univerzitách. Získal jsem Guggenheimovo stipendium a působil také jako poradce amerického ministerstva obrany. Siegfried Giedion, historik architektury a spoluzakladatel CIAM, ve své slavné knize Space, Time and Architecture z roku 1941 napsal: znázorňování objektů, na které pohlížíme z různých úhlů pohledu zároveň, je principem velmi úzce spjatým s dnešním životem, principem simultaneity. To nebyla náhodná časová souhra, že Einstein v úvodu své slavné elektrodynamiky pohyblivých těles v roce 1905 pečlivě definuje simultaneitu. Nebyl jsem příliš nadšen tím, co jsem se u Giediona dočetl. O mém architektonickém díle není v knize ani zmínka.
Vyhnul jsem se veřejné kritice G. Dionovi selektivní historie architektury, ale 6. listopadu 1941 jsem Einsteinovi napsal: Milý vážený profesore Einsteine, při četbě Space, Time and Architecture od Siegfrieda Giediona jsem narazil na interpretaci, která mě zneklidňuje v práci. Sporné místo přikládám v kopii v dopise. Einstein mi odpověděl krátce a výstižně jedním ze svých známých čtyř verší. Co se nové sdělit těžké není, když novinka se rázem v hloupost mění. Málo kdy se však stává, že to nové i smysl dává. A jako postscriptum ještě dodal, je to prostě mudrlandské žvanění bez kouska rozumu. V roce 1945 jsem se usadil v San Francisku, kde jsem o něco později otevřel svou vlastní architektonickou kancelář. Americké státní občanství jsem získal v roce 1946. Zaručilo mi povolení k výkonu architektonické praxe v Kalifornii. Projektem synagogy a centra židovské obce pro St. Louis ve státě Missouri jsem opět zahájil činnost aktivně působícího architekta. Amerika vnesla do mého života ještě jednu další, zcela novou zkušenost. V roce 1947 jsem byl pověřen přednáškami na School of Architecture Kalifornské univerzity v Berkeley. Ve svých angažovaných programech, které představovaly vždy konkrétně stanovený, většinou urbanistický úkol, jsem vybízel studenty k odvaze a fantazii. Domníval jsem se, že každodenní praxe architekta jim později připraví až dost omezení. Proto snad nebylo třeba držet tvořivost na úzdě již za studií. Kdyby to bylo možné, začal bych opět tam, kam mne zavedly mé první skici. A vše, co je mezi tím, bych považoval za přípravu k této nové, zřejmě poslední tvůrčí fázi.